No a tady situace, že tady takhle je nemocnice, já vám ji ukážu, dáma, a tam je týpek na ní. A ten mě chce zabít. Mám smoke, ale máme tady kartu tamhle v kontejneru. Já potřebuji scope. Pojď ho vyndat, vole, on na mě čeká, vole. Dráš, vole. Mu dáš hlavu, tak... Běžím za ním do té nemocnice. Jo. Tak mi dej vědět, že... A teda vezmu tu kartu k sobě už. Jsem tady na nemocnici. By to mělo být zasmoukovaný. Ty vole, to se zasmoukovalo úplně debilně. Já jsem to otevřel, taky narovní. Jdu pryč, drhám. Zatím. Už jsem jako... A ten mrtvý, jsem mrtvý. Ale myslím si, že jsem ho odlákal dostatečně. Myslím si, že jo. Dobře, já mezi tím zdrhám. Na 4 školku a pryč odsaď, ty vole. Pryč odsaď, vole. To bylo rychlé otevření. To je úl. S tím koltem. Tak zpátky na tradera prodat coiny, vole. Jsem tu. Ale ty jsi svítil, jo. Jsem tam naproti, no. Pičo. Zdraj. Hráš? Jo. Žiješ? Jo. Pojď. Tady to nejde, tady. Tady je auto, tady. Ty půjdou za náma určitě. Pojď. Svítím ti. Pojď, běž. Dobrý. Po první? Nebo ty? Jdu? Jdu. Já jdu. Dobře, oni na, jsou nám patách, že jo? Jsem tu. Tady se tady nedá kempit, ale každopádně. Takže musím jít do kontrolky. Tak teda vidím. Nikde se. Mám se ti načte, běžím na tu vysokou věž, jak vždycky seš ty. Je, to byla. Trapáci. Hej. Bejt, vole, asi takhle bych řekl. Akorát, že to by tě mohlo zabít, vole. No, však já se s tady stáhnu. Jdu sem. Počkej, jak to dobře, jo? No, hlavně nemačkej dveře. Až otevře, jak mi řekni. Ty se na ně vidíš. U nás? Jo. Nic, přežil to. To se nebyly tyhle dveře, co otevřel. Byly? Jo, byly. To je sračka, ten Claymore, ty vole. Stáň zalezený. Ty vole, tak to mě dobře. Dobře. Jsem mrtvej. Dobře. A tak já žral, mám spíš pití, mi bude chybět asi čas. Pití. U mě? Týpek? U mě týpek. Kdovnit. Zabili jsme se navzájem. Utáli. No ale musíš to hodit dobře, když to hodíš blbě. Ale jak se nejde, nic nejde. Co? Jo, mám. Vole. Jiný Michael Jordan, vole. Nevím, jak konkrétně zabil, no, ale bylo to jako kdyby zblízka. Jak kdyby dostávám, aha. Dostal, ty vole. On je na té střeše. Tady někde. Není. Tam jak se na značku někde. Já vidím zombie. Já vidím. Tady někde je. Au, ty vole, jsem dostal pěknou. Jo. Po něm. Mám náboje.
Nie v zombíci. No jak to má na sobě, vole? Takový celý v černém, úplně full gear šílený. Nevidím. Tady někde vzadu. Zombíci tam po něm šli. Možná se zavřel do toho hangáru. Já jsem zrasený, jdu na ten hangár se podívat nahoru. A tam, ne, počkej, možná na mě. Ne, pojď, vole. Dívám se, ale uvidím rychle než on mě, dřív než on mě. Zabíjí, jo, jo, běží, tady, tady, tady běží. Do těch kontejneru běží, jo, u pumpy, u pumpy. Běžím, běží tam dál. Teď tam jde skovaný hajzo, tady byl naposledy, u těch. Yeah, ty kurvo! Headshot tak svině, vole. On už nějaký po mně pálil. Jo jo, běží tam, běží pro tom vrtvolu. Běží na tom arku přímo. Je tam, leží. Jo, to leží. Jestli si jako myslíš, tak dávej. A ty vidíš, jsou tam dva. Ještě nevidím. Může. Ale střílej klidně. Jedno jsem hitnul. Já vůbec nevidím na tu marku jako mrtvou. Tam běželi. Já vidím jednoho. Už vidím mrtvou. Ty stejně nemohl vybrat, že jo? Já, už čumí, už čumí, už čumí. Jestli mi teďka dá, tak nevím, vole. Je tam za těma. Na levo teďka. Ty střílíš? Jo. Nice, jeden down. Jo, on mě dostal taky, ale. Ty taky ty ležíš? Jo. Já jsem ho jenom noknul. Ne, je mrtvý. Není, není. Napsalo to. Aha. A to je ale jenom jeden. A druhý byl za ním na té cestě. A jo, napsalo. Jo, no, vidím ho. Nemusíš. Druhý mrtvý. Dobrou noc. Píči. No tak to jo, vole, tak tady s tou snipou, vole, vy ubožáci, vole, tak to umím taky, vole. Já nemůžu, já ještě. Olin, vole, kámo, jdi do toho, ty vole. Přes jako zpátky, já nebo on? Ne, on. On se přibližuje, blbec, vole. Mami, to je debil. Fucking cheater. To jsou čuráci, vole. Běžím tam. Já jsem dal značku na cash, vole, koukám. Ach jo. No, ležím a končet. Jsem po smrti, no. Jo, to je za zádu, no. Jako od naší pejsky? Jo. Ostal, mám poslední náboj, bohužel. Pane největší armor má. Mrtvej. Tam... U nás, u nás. Pane... Ostal. To poběží k tobě určitě. Tady upřímo u mě. Pěkně. Mrou. Ty vole, my jsme dobrý, vole. Ježiš, a proto děláme videa, a proto děláme videa.
Ty zmrde skurvenej, vole, zasranej, vole. Čuráku, vole. To je málo easy business, ty vole. Fucking car, fucking maledion, fucking camper. Třeba jo, po mě. Jo. Zas neposlal. Dostávám. Já nevím odkaď, máš 20%, kámo. Vůbec nevím, to někde tady u mě, ode mě. Někde ode mě, z... Ležíš, kovej se a... Dávám si sedm bagy, počkej. No, dávej. Bohužel vůbec nevím. Někde ode mě, ale... Přijde. Už je u mě. Dobrý, to bysme vole. Měli, vole. Tak co, vole? Ooo, ležím. ležím. Selinuj. Ležím. To nepřežiju. Nevím, vůbec nevím. Stoupáš si? Stoupám. Zdrhám. Nemám ale gunu. To není dobrý. Pojď sem na mě. Nemůžu, musím zebrít tohle. Já mám traumaky tu sebe. Nejdu ho lutit teda. To teda nejdu. Au, dostal jsem hroznou. To zad. Zalezím. Nemůžu, ještě, kolik mám? A už moc ne. Lehnu si, jo? Nevidím ho. Já si lehám. Teďka si ale klikne debil, když se bude, to nevadí. Běžím. Co ti nedal ten trauma kit, vole? Ne, to si dal infuzi jenom. Seru na to, ne, vole, nějaký trauma kit, ty nemám čas, vole. Wow! Já jsem ho nevzal, ten trauma kit. Já nechal oba doma. Neva. Tady je kojda, vole. Cože? Kojdu jsem tu našel. Pomoc! Já vyběhnu, aspoň toho rozdělíme. Já vybíhám. Vidím ho, dostal. Woo! Bitch! Get up to a jí máš druhou, vole. Kreténe. Neumíš až, nebo co? Napsal to? Jo, tundra. Dobrou noc, píčo. Jdu na oběd. Ty jsi vrah. Jeden down. Trhně. Tak když tak zdrhni. Až to půjde. Já si nezdrhnu. Je. On je přede mnou, to je hajzl. Je. Tři. Zombíci zámena SE. Tady musí být... Jo, safe store, týpek. Já tam. Běží směrem, jo, sem, sem, sem. Na mě. Zastav se na chviličku, ať on se na tebe chce mířit totiž. Ne, já se, nemůže na mě vidět. A viděl tě? No jo, ale nemůže na mě vidět. Víč, no. Tak nic no. Tady leží. Pojď ho. Tak nic, no, vole. Se nepovedlo. Počkej. Já tě, zkusím tě propálit tím revolverem přes stěnu, jo, Adam? Jo. Přes tou. Přes tady tu. Tuhle to, tuhle jo. Tu, no. To nedáš. Co jsi říkal, vole? Vždycky přímo. Já mám to, vole, černobíle vidím. Zkus dát značku potom, až budeš střílet. Jeden tady u nás na té slámě, tady běhá. Jeden Ský. Dole. Jo, Jack, to je spoustu lidí, tak. Rozumím, čísi. Take your joint, Taliban. Here. Come on the ground. Hey, my boy's coming. Give him a joint. Okay, I got more. No problem, boys. Take some more. On the ground. Hey, party. I put some joints down too. To Ha ha ha.
great. 18 nábojů, vole. Foutába. Hehe, kdybych měl gun, tak bych to byl máganej, ale... Někde tam v těch starých... Tady. Auto! Srazil mě týpek, ty vole. Cože? 100 metrů? Kde? Normálně vyjel na mě na pole a přejel mě. No, zatím ho nevidím. Co to bylo za auto? Nevím vůbec. Já vidím ho, vidím ho, vidím ho, vidím ho. Jsou dva, to je v prdeli. A ještě jsem nic neměl. Ten v tom autě je down. Dobré, v klidu se stáhni. Nestáhnu. Já můžu šlohnout auto a odjet, že jo, teďka. Já nic nemám u sebe jako velkýho. Tak ten batoh a tak, co jsem ti dal, nebo tam co je, no? Počkej, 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 počkej. Já ho vidím zmrda. Bych našel ty vole aspoň pistol nějakou. To je běhá jak zmatený jak lesní včela. Tyva, to měla koso dobře. 63 máš. Stál, tyva, má tady taky vyhozený batoh, kde bílek. Mám 4 náboje, běžím. No, to je v prdeli. Přímo je tady u té stodoly, co jsem já. Zkusím podívat, jestli nemá. Ty vole, on má, oh, ty mají loot. Ty vole, dělej. Mají tady boxy, všechno, koudloky, ty vole. Úplně what the hell. Sráči, vole. Bych to skoro zatáhl, ty vole. Máš to? Máš to jejich? Mám ten jejich batoh, no. Tak pojď za mě. Tam je týpek v cestě mezi náma. Já bych rád. A jeba naposledy. Já prostě nemám scope, no. To nevadí, pojď. Já jdu napřímo. Já mám kulomet. On dobře mě dostal, ale prostě neumřel, jsou 5,56 zasraný. A to trošku stáhnu, mi se to nelíbí. Trošku to stáhnu. Nevidím. Jo, vidím, vidím, vidím. Střílím po něm. Hezky. Dej mu zmrdovi. Tady. Za těm balíkama. Okej, okay, nevidím ho teďka. U stodoly. Někde tam je. Kárnu na z druhé strany, držel. Dostal kulha jak blázen. Jo, dobře, kárnu na blízko, jo?
tady. Starujme ho a pojď. Já mám jenom ten. Kde? Já mám značku. Já jsem ty vole, hámo. U toho auta, jo? Ne, na té marce. Nevím, au, dostávám. To je z od auta. Jeden down? Jo, to je ten, co kulhal. Od auta jsem dostával, jo? Jo, budu po něm střílet. To nevidím, sráče. Nemám na B. Běží na tebe přímo. Potřebuji gunu. Tady někde. Jo, běží sem, potřebuji jenom gunu. Pojď ke mně. Kde k tomu autu asi? Nesmí nám odjet, já jdu na něj. Jdu ven. Pojď si tam k tý mrtvole, jo, tý stodoly, mrtvola. Nevidím. Já ho nevidím u toho auta. Nevidím mrtvolu. No, napravo, když jdeš tam od toho vchodu, napravo. Venku, napravo, venku. Pomoc. Nemám tu mrtvolu. Píči. Vchod, je tady hnůj. Tady jsou 200 doly, víš? Pojď je u auta. Tak musíš vyhodit. Nevadí, vyhodit. Pojď. Nevadí, něco ti vyhodím, pojď. Já budu mít to na dálku, to je ti kulomet. Tady máš kulomet. Já oběhnu zleva, jo? Kde ho? Byl u auta naposledy. Je tam pořád. Nevidím ho. Já vidím. Za autem. Jo. Zleva. Dostal. Dobře. Woo!